Pomůžete splnit vánoční přání dětem z dětských domovů? Ve dvoraně zámku je stromek naděje a na něm konkrétní přání dětí. Můžete si jedno z nich vybrat, dárek koupit a odnést do 5. prosince na podatelnu městského úřadu. 10. prosince pak proběhne v Sokolově vánoční koncert. Jehož součástí bude předávání dárků dětem a poděkování všem dárcům.